Tajné výzkumy odhalily děsivou věc, nikdo se to neměl nikdy dozvědět. Lazení způsobuje zvířatům bolest. Nenechte se zmást tím, že zvířata mají masochistické sklony. Lobby masokombinátů nás donutila uvěřit, že když budeme projevovat lásku kočkám a psům, zakrsným králíkům, křečkům a dalším domácím mazlíčkům, můžeme zabíjet a jíst ostatní zvířata s klidným svědomím. Je to jasný důkaz toho, že v odvětví masného průmyslu nejde ani tak o výrobu potravin, jako o nadvládu lidského druhu nad všemi ostatními formami života. Nenechte se zmást tím, že zvířata mají masochistické sklony. Ubližujeme domácím mazlíčkům tím, že jim projevujeme naši náklonost. Dobré míře, že jim to udělá dobře, zavíráme je v plecích našich domovů. Zatímco výrobci masa, kteří nenávidí zvířata, se na největších světových jatkách smějí ďábelským smíchem a mnou si svoje mastné ruce, špinavé od krve, jak snadno nás převezli. Nenechte se zmást tím, že zvířata mají masochistické sklony. Když budete hladit domácí mazlíčky, můžete je vyhladit. Vegetariáni se už dávno zvířat nedotýkají, vegani svých pro jistotu ani nevšímají. Musíte okamžitě přestat hladit zvířata. Musíte okamžitě přestat hladit zvířata. Musíte okamžitě přestat hladit zvířata.